Páté kolo C Tour, tedy v Mariánských horách. Finalisté Martin Sládeček, Tomáš Hanzelka. Martine, po kolikáté už to tu máme? Jako tenhle pokus nahrávání, po třetí, po čtvrté. Možná po páté, nový, po šesté, nový kameraman, nová baterka. Snad to bude lepší. Jo, ok, tak zrekapituluji, to jsem se ptal. Ptal jsem se na los. Na los? Los byl těžší, než měli podle mě soupeři, ale nebylo to tak špatné, když jsem se dostal, že fakt. Jo, tak aspoň v pohodě. Finále? Finále? Já jsem právě říkal, že jsem rád hlavně za to semi, že jsem Vítěz porazil Lazara. S tím jsem nepočítal, takže potom to finále už bylo pro mě jenom jako třešnička, ale samozřejmě jsem se snažil a jeden se sebou byl, ale se vytěsné a nestačilo to. No. V tom jednom setu si polevil ty, nebo? Já v jednom, zesílil si ty, polevil Tomáš, nebo jak to je? Já si myslím, že tak asi taková kombinace to bylo, že ten první jsem vyhrál Tomáš, takže nemusel tolik tlačit a trošku povolil, ale asi trošku předtím. Okay, tak pro příští finalisty, co bude s tebou nebo s Tomem, co na něho platilo? To neříkej. Na to se budou všichni koukat potom. No právě, to bude mít účet, já to sbírám za jednu. Takže je čím rychleji, tím rychle. Okay. Díky moc. Tome, co ty, co los? Los, říkal jsem, poprvé v sezóně mi vyšel, takže já jsem naprosto spokojený, jsem trošku lehčí než Martin, musel jsem se tu naběhat, takže spokojený jsem. A finále, reakce, souhlasím s Martinem, že jsi polevil? Tak ne, že bych polevil, já jsem, nebo polevil jsem, ale musel jsem polevit, protože v první setu jsem se trošičku zatavil, nemohl jsem, takže jsem musel si trošičku odpoužit, měl trošičku to zvolnit tu hru, Marta z toho využil, je to střelec, prostě napadlo mě dělám a... Takže všechny ty míčky, co tam střílel z toho voleje, chtěl? Upřímně, tak on určitě, on chtěl i víc. Jo, chtěl i víc, jako aby to dopadlo do všech těch míčků. Každým druhým balonem do Niku. Jo, dobře, tak jo. Příště se uvidíme v Třinci, smějte se. Čau. Díky moc. Děkujeme.